No, koňko byli rychlejší, ale. Vyfotil jsi, ne? Jo. Pošleš fotku. Třeba z nohy Janice. Počkáme, jak dojde voda? Ne, jako dojde, ale přijde. Se nám to blíží. No že právě. Měl zastavit tady jednu hadnici o toho. To je dramatický aspoň, víš? Stará metoda byla, myslím, účinnější, já to vím. Měli být lehčí.